Jak děkuju Donatovi hrozně, že kvůli tomu to neříkám podruhé, já si to poděkovat tobě, Donate, za strašně hezký uvedení na začátku, než hrál Alfík. Počkej. Takhle pěkně mě neuvedl nikdo, ani nepamatuju. Můžu hrát? Ještě mi něco řekni. Hele, já říkám. Mluvím. Já jsem si někam dal brýle. Chceš moje? Ne, nechci, ty máš opačný. Ne, já nemám žádný. Aha. Takže hezký večer, sedněte si, ustelte si a usínejte v pohodě. Vítám vás srdečně.